Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem Michal, David to natáčí a já jsem si pro vás dneska připravil další recept pro kojence. Bude to úplně super omáčka, boloňská omáčka na těstoviny, kterou jsem holkám dělal prakticky už od těch 6 měsíců, takže je vhodná pro děti od ukončeného 6. měsíce. A je super v tom, že je tam spousta zeleniny, že je tam pórek, celer, cibule i mrkev a rajčata, takže do dětí dostanete docela hodně zeleniny velmi nenápadnou formou. Je tam maso a pak tam budeme přidávat takový speciální biotěstoviny, které jsou tak strašně malinký, že vám toto malý dítě sní. Tak teďka, co budete potřebovat? Budete potřebovat 2 lžíce řepkového oleje, 5 koleček pórku, trochu celeru, malou cibuli, 1 stroužek česneku, 75 ml vody, 1 mrkev, rajčatovou pasátu ze sklenice, vlastně jsou to čistý pasírovaný rajčata, je to 200 gramů a 125 gramů hovězího masa. Pokud jste zvyklí třeba vařit do zásoby, tak tu dávku zdvojnásobte a potom máte plný mrzák omáčky a je to paráda. A teďka vám chci ukázat ty těstoviny. Jsou to vlastně těstoviny z řady Viaggio Italia a Viaggio d'Italia od Hami. Je to nová řada, kterou prakticky koupíte teďka jenom na rohlíku anebo v drogeriích DM, ale jsou tam. Vždycky, když je tam vidím v regálech, tak na to myslím, že musím přikoupit. A tohle to jsou takový malinký kačenky, čte si to paperele. Jsou to malinký kačenky a jsou to opravdu, podle mě jsou jako ještě menší než mini kolínka nebo mini těstoviny, který normálně v Česku kdekoliv jako seženete. Já jsem měl problém s tím, že holky fungovaly jak separátor, že kde byly jakýkoliv jako malý kousky, tak to prostě vyplivly, ale tohle to jsou tak malý kačenky, že je snědí. A zároveň je na nich super, že jsou v biokvalitě, ale v biokvalitě pro kojence, což je ještě jako náročnější získat certifikát pro biokvalitu pro kojence a tyhle tyto splňují a dají se koupit v Česku, což je paráda. Takže kdo třeba vaří dětem jenom v biokvalitě, tak tohle je pro něj určitě super volba a dobrý je, že se všechny tyhle ty ostatní suroviny, i maso, i zelenina dá sehnat už v biokvalitě v obchodu taky, tak se můžete vyřádit podle sebe. Nejdřív budeme dělat zeleninu, potom maso, pak to společně rozmixujeme, uvaříme těstoviny a pak je to prakticky hotový a má to. Ten česnek je s otazníkem, protože jestli to je třeba pro děti od těch 6 měsíců, tak to zvažte, jestli je to zbytečně nevydráždí. Určitě bych vyndal zevnitř tu část, ale možná třeba ten česnek vynechte úplně, pokud víte, že to vaše děti dráždí. Celer berte buď normální nebo řapíkatý, stačí ho do úhrady asi trochu. Zeleninu mám nakrájenou, teď rozpálím hrnec a na sucho ji opeču. Já jsem to původně chtěl dělat tak, že bych to dal na ten řepkový olej, ale výživová poradkyně za mimi poradila, že vlastně děti do ukončeného 1 roku by neměly mít jídlo upravované na tuku a ten tuk by se měl přidávat až po té tepelní úpravě, protože ten tuk může být pro ty děti trošku zátěží při tom stravování, při tom trávení. Tak jsem se rád přiučil něčemu, protože si myslím, že jsem to dělal špatně, když holky byly malý. Takže na sucho opeču zeleninu, trošku to podleju vodou, ta tam byla psaná, takže půlku vody do toho tak pak jako naloju, podusím to a až bude zelenina měkká, tak ji dám do mixéru a do toho stejného hrnce potom dám maso, to uvidíte. Tak. Maso dám, to nechám zatáhnout a pak to zaleju tou rajčatou pasátou. Maso nechám tak 10 minut proublat, zeleninu ještě taky chvíli, dokud nebude měkká a pak to dám společně do mixéru. Olej a takže kačenky jdou do akce na 7 minut do vroucí kojenecké vody a píšou, podle předpisu by to mělo být 120 gramů na 4 porce, tak já to vždycky dělám od loka, no. Teď už dám jenom těstoviny, omáčku, zamíchám to a zbytek můžete zamrazit a je to paperele. Máme doma jedlíka nebo nemáme doma jedlíka? Tak pro Maru marmelé těstovinky, tak pro Maru by to bylo tak zhruba takhle.
omáčku. No jo. Tak, zamícháme. Ale super, fakt takhle je super. Bazalku, sůl, pepř pro dospělý a můžete normálně to dát i Davidovi třeba. No a další recepty pro děti jsou tady. Tak dejte nám odběr a rovnou se koukněte na ty další. A nebo tady, on mi tady ukazuje, tak prostě nějak tady kolem mě. Tak jo, pa.